na pódium už zvu pana Martina Kubu. Expert občanských demokratů pro průmysl a obchod bude hovořit zejména o energetice. Pan Martin Kuba. Krásné odpoledne, dámy a pánové. Mně připadla povinnost seznámit vás s pár prioritami, které má Občanská demokratická strana ve svém programu v oblasti podpory průmyslu a energetiky. Ona by to mohla být poměrně dlouhá přednáška, ale protože těch expertů a těch témat je tady hodně, tak já se pokusím být velmi stručný. Česká republika vždycky byla a já věřím, že je symbolem silného průmyslu, který si cenili všude ve světě. A já se přiznám, že jsem byl často velmi hrdý, že jsem měl příležitost si tohle ověřit na všech zahraničních misích, které jsem mohl jako ministr průmyslu a obchodu vést s českými průmyslníky. K tomu ale, aby český průmysl i nadále obstál v tom neustálém rozvoji, bude potřebovat dvě zásadní věci. Podmínky pro svůj rozvoj, a ty se prolínají většinou kapitol toho našeho programu, a silnou a soběstačnou energetiku. Bohužel většina socialistů v politice, a dneska nutno říct, ať už sedí v jakékoliv politické straně, se v těch politických programech hádá o to, jak přerozdělovat hodnoty, které se v ekonomice vytvoří. Ale žalostně málo programů řeší to, jak ty hodnoty vytvořit. Program ODS musí dávat jasný vzkaz. Program ODS musí dávat jasný vzkaz, že jsme stranou, která bude nastavovat podmínky tak, aby se těchto hodnot v České republice vytvořilo co nejvíce. Ten průmysl budoucnosti, který dneska můžete slýchat pod přezdívkou průmysl 4.0, bude samozřejmě do budoucna mnohem více o technologiích, digitalizaci, automatizaci, inovacích a o všem, co tohle přinese na trh práce. Podpora toho průmyslu tedy musí procházet většinou našich kapitol. Ve školství, kde zapojíme podniky do vzdělávání studentů a učňů, nebudeme o tom jen mluvit, ale uděláme to. Umožníme jim daňové úlevy při vzdělávání v technických oborech. Ty děti se musí učit ne na starých mašinách, ale musí se učit přímo v tom procesu na těch nejnovějších strojích. Musíme umožnit malým a středním podnikům zrychlené odpisy do technologií, které nesou inovace. Musíme skutečně přijít s jasnou antibyrokratickou revolucí, která musí vytvářet prostředí, ve kterém podnikatel podniká a ne papíruje. Musíme prosadit zjednodušení podmínek pro urychlení výstavby infrastrukturních staveb tak, aby se do všech regionů dalo dojet, a ne, když chcete z jižních Čech jet do Prahy, tak abyste na to potřeboval 2,5 nebo 3 hodiny. V tom se prostě průmysl rozvíjet nedá. Všechny tyto podmínky jsou nezbytně nutné proto, aby český průmysl mohl mít své jméno v Evropě i v budoucnu takové, jako měl doteď. Ale to, co bude dále rozhodovat o síle českého průmyslu, bude rozumná energetická strategie. Cena elektrické energie, ať chceme nebo nechceme, je pro český průmysl rozhodující. ODS musí v té budoucí době bez ideologie velmi konzervativně dokázat skloubit rozvoj nových technologií v energetice, ale taky se dokázat vyrovnat s obrovskými změnami, kterými dneska prochází ta klasická energetika. Musíme umožnit jednotlivcům výrobu vlastní energie z malých strojů na svých střechách, umožnit jim co nejvíce svobody, ale vedle toho taky dokázat mluvit o tom, že Česká republika musí zachovat silné energetické zdroje a přenosovou soustavu pro celý průmysl. Že to není jednoduché, je jasné, a ODS musí v této chvíli vždycky vést boj o to, že v energetice prostě ideologie nesmí zvítězit. Všichni dodnes platíme 42 miliard korun ročně za naprosto nesmyslně socialisticky předražené dotace na podporu obnovitelných zdrojů. Klasická ukázka toho, jak to vypadá, když se socialisticky ignorují fyzikální základy a selská energetika v energetice, selská logika v energetice. Proto prosadíme snížení byrokracie a zjednodušíme postup pro ty, kteří si na svém domě chtějí vyrábět energii sami. Tady je dnes skutečně prostor pro budoucnost obnovitelných zdrojů. U jednotlivců a malých podniků. Každému musí být jasné, že budoucnost obnovitelných zdrojů ale nepůjde bez vývoje baterek, které dokáží tu energii v sobě zachovat.
Tento trend podporujme, ale už nikdy nedovolme, aby občané České republiky platili další nesmyslné miliardy na podporu zrovna takzvaných moderních obnovitelných zdrojů. Budeme podporovat, aby energetické firmy investovaly do systému chytrých sítí. Ono se o tom hodně mluví, ne každý si umí představit, o co jde. Jde třeba o to, aby když jste na své chalupě a musíte platit za velikost toho jističe, toho příkonu, tak abyste si mohli tu kapacitu změnit od pondělka do pátku, kdy tam nejste a váš dodavatel elektřiny věděl, že vám nemusí tu kapacitu rezervovat a od pátku do neděle, kdy budete mít zapnutou sekačku, motorovou pilu a všechno možné, tak abyste mohli ten příkon zase navýšit. To umožní to, aby platba za elektřinu byla co nejnižší, ale abychom dokázali obhájit to, co drží tu naši páteř, a to jsou ty silné přenosové soustavy. Čili rozvoj chytrých sítí musí bezesporu patřit do našich priorit. Prosadíme, aby Česká republika vždycky racionálně využívala své energetické zdroje, které v zemi máme. Je naprosto nepřípustné, aby nám z Bruselu nařídili, jaké zdroje smíme a nesmíme využívat. Nemůžeme přijmout teorii, že veškeré třeba i supermodernizované uhelné zdroje s minimem emisí budeme muset přestat používat pod tlakem evropských vyhlášek. Evropa tady prostě musí respektovat, že každá země má naprosto specifické klimatické podmínky, má naprosto specifické energetické zdroje a každá země o jejich využití musí racionálně rozhodovat sama. A pokud tady chceme silný bezemisní zdroj, tak je myslím, že v České republice všem naprosto jasné, že to místo má pouze jaderná energetika. Odmítáme ale strategii vlády, která 4 roky hovoří o výstavbě bloku v Dukovanech a naprosto nikam se neposunula. Prosadíme tedy vytvoření speciální státní společnosti a ono by to šlo například vyčleněním z ČEZu těch jednotek, které se věnují výstavbě jaderných elektráren, které musí ale velmi rychle připravit a realizovat výstavbu nového zdroje s cílem zvýšit energetickou nezávislost a bezpečnost České republiky. Proč je nutné to udělat? Dámy a pánové, je třeba říct, že nikde na světě v současné předotované energetickém systému nelze postavit jadernou elektrárnu, aby dokázala vyrábět elektřiku za dostupné ceny, aniž by se k tomu přihlásil stát. Nemůžeme si myslet, že firma jako ČEZ, kde sice má stát majoritu, ale jsou tam minoritní akcionáři, dokáže jít na finanční trhy sehnat kapitál nebo investovat svůj kapitál tak, aby tu dlouhou výstavbu, která na tom dneska stojí v podstatě nejvíc, dokázala profinancovat. Takový zdroj bude naprosto netržní a nedokáže v těch podmínkách obstát. Je třeba velmi zřetelně říct, jestli Česká republika chce mít silný energetický zdroj, tak se k tomu vláda musí postavit naprosto jinak a ODS má řešení, s kterým v tomto oblasti přijde. Od roku 2024 nebudeme moct v českých městech a v České republice skládkovat, ale v podstatě dodnes nikdo nevíme, jak to budeme dělat. Nikdo nevíme, co to bude stát, nikdo není schopen říct obcím, jak se mají připravit na to, aby zapojili do své energetické koncepce odpadky. Je nutné říct, že musíme co nejrychleji přijmout jasný legislativní rámec, který umožní městům a obcím na tuto situaci se připravit. Dokázat si spočítat, jestli třeba ve své městské teplárně dokáží tu energii z odpadku využívat, anebo ta ekonomika bude nastavena tak, že to nepůjde. Vláda nečinností vystavuje ty obce a municipality situaci, kdy oni musí připravovat projekty, které schvalovací procesy trvají 4-5 let a oni dodnes neví, za kolik se bude skladovat, jak ta situace bude vypadat. To je věc, kterou musí ODS zásadně změnit a co nejdříve přijít s jasnými podmínkami, parametrů, jak ta situace bude vypadat tak, aby se každý v obci byl schopen připravit na to, jak budou municipality se svými odpady nakládat. Dámy a pánové, těch oblastí pro energetiku a průmysl je velmi mnoho, ale protože řečníků je také velmi mnoho, tak vás nebudu dále zdržovat a dovolím si uzavřít
jednou jasnou větou, že podpora ODS pro průmysl a energetiku musí být jasnou zárukou toho, že i v budoucnu každý ministr, který vyjede na zahraniční misi, bude stejně jako já hrdý na to, jaké jméno má český průmysl všude ve světě. Děkuji.